dneska jsme měli druhý den tréninku, trošku se nám zhoršilo počasí, přes noc trošičku sprchlo, takže to trošičku všechno stvrdlo, ale pořád jsme mohli vidět v rampě a na kornerech neskutečný nálože od Fiňáků, od Švýcarů. Co jsem se tak bavil, tak většina riderů je s tím hrozně spokojená, že trať je opravdu inovativní, můžou tam dělat úplně jiné věci, než na co jsou zvyklí, není to furt to samé. Letos se tady sešla skoro celá česká repre, která tady bude závodit. Všichni se vlastně budeme snažit zajet co nejlepší výsledek a hodně by nám pomohlo, kdyby nás podpořili diváci, takže rozhodně přijeďte a pofanděte. Tento sveťák vyvrcholí večernou session, kde už jazdcom o nič nepôjde a budeme sa môcť všetci hecovať a budú tam padať tučné triky a rozhodne by si to ľudia nemali nechať ujsť. Takže príďte sa pozrieť.